Sluneční soustava. Malá část vesmíru, širý, téměř prázdný prostor. Pro člověka nepřátelské prostředí, bez ovzduší, bez pevné půdy pod nohama. Slunce, planety a jejich měsíce, planetky a komety jsou jakési ostrůvky, v nichž je hmota soustředěna. Do sluneční soustavy počítáme však i menší tělíska, meteoroidy, meziplanetární prach a plyn nebo částice záření, fotony. Mezi všemi působí vzájemná přitažlivost, gravitační síla, která určuje jejich pohyby. Zdaleka nejtěžší je Slunce, a proto ostatní tělesa obíhají okolo něj. Čím je těleso blíž k Slunci, tím obíhá větší rychlostí. Nejvzdálenější planetou je Neptun. Pak následují Uran, Saturn, Jupiter, Mars, Země, Venuše a Merkur. Střední vzdálenost mezi Sluncem a Zemí, kterou nazýváme astronomická jednotka, je 150 milionů kilometrů. Světlo ji urazí za 8 minut 20 sekund. Průměr zeměkoule je pouhých 13 000 kilometrů. Planety a měsíce nesvítí vlastním viditelným světlem, jen odrážejí část slunečního světla. Slunce je naproti tomu hvězda a jako taková září celým povrchem do všech směrů. Někdy můžeme na čisté tmavé noční obloze spatřit záření odražené od nejmenších částeček meziplanetárního prachu. Tento jev nazýváme zodiakální světlo. Meteoroidy, tedy kamenné úlomky od zlomku milimetru až po několik metrů v průměru, mohou být dobře pozorovatelné v okamžiku, kdy vletí do ovzduší naší planety. Při vzájemné rychlosti okolo 50 km za sekundu se začnou zahřívat třením o vzduch ve výškách 150 km nad zemským povrchem. Zahřátý, svítící sloupec ionizovaného vzduchu, který pak vidíme na obloze, nazýváme meteor, lidově padající hvězda. Několikrát do roka, například okolo 12. srpna nebo 18. listopadu, Země prochází proudy kometárních meteoroidů, což se na obloze projeví jako meteorický roj. Větší a pevnější meteoroidy mohou průlet atmosférou přežít a dopadnout na Zem jako meteority. Větší tělesa jsou planetky, někdy nazývané asteroidy. Typicky mají nepravidelný tvar a tvoří je kamenný materiál. V hlavním pásu mezi Marsem a Jupiterem obíhá asi 1 milion planetek větších než 1 kilometr. Malé měsíce planet, například Phobos nebo Amalthea, jsou planetkám velmi podobné. Velké měsíce jsou srovnatelné s malými planetami. Jupiterův měsíc Ganymedes je dokonce větší než Merkur. Tělesa s průměrem nad 1000 kilometrů již mají pravidelnější, kůlový nebo elipsoidální tvar. 4 planety nejbližší Slunci, Merkur, Venuše, Země a Mars, se nazývají planety zemského typu. Jsou si poměrně podobné. Z velké části je tvoří kamenný materiál, mají pevný povrch a s výjimkou Merkuru je obaluje tenká vrstva plynů, atmosféra. Nejběžnějšími chemickými prvky v zemském tělese jsou železo, kyslík, křemík a hořčík. Vzdálenější planety, Uran a Neptun, patří do skupiny, jejichž podstatnou složkou jsou ledy vody, metanu a amoniaku nebo směs vodíku, hélia a kamene. Nazýváme je vnější planety nebo ledoví obři. Jupiter a Saturn
jsou plynnými obry. Nazýváme je také planetami Jupiterova typu. Jejich relativně malé jádro je pravděpodobně složeno z kamene a ledu, rozsáhlý obal je z kovového a molekulárního vodíku a hélia. Všechny velké planety mají prstence, i když jen u Saturnu jsou snadno pozorovatelné, a početné rodiny pravidelných i nepravidelných měsíců. Slunce. Rozžhavená plynná koule s povrchovou teplotou asi 6000 stupňů Celsia. Skrývá v sobě přírodní termonukleární reaktor, v němž se přeměňují jádra atomu vodíku na jádra atomu hélia a přitom se uvolňují fotony a neutrína. Tento zdroj energie funguje již 4,5 miliardy roků. Výrazným projevem změn na Slunci jsou sluneční skvrny a erupce. Obojí je způsobeno silným magnetickým polem, jež ovlivňuje pohyb sluneční látky, elektricky vodivých, ionizovaných plynů, čili plazmy. Nejrozsáhlejšími objekty sluneční soustavy mohou být komety. Jejich ledovokamenné jádro je sice nepatrné, mívá průměr několik kilometrů, ale když se přiblíží k Slunci, začne led sublimovat a unikající plyny i strhávaný prach vytvoří komu a ohon. Jejich řídká vodíková obálka může dosáhnout rozměru až 100 milionů kilometrů. Kometární ohony vždy směřují přibližně od Slunce. Molekuly plynů a prachová zrnka totiž interagují se slunečním větrem, proudem nabitých částic, které se šíří ze Slunce do meziplanetárního prostoru rychlostí až 500 km za sekundu. Merkur, první planeta, dostává od Slunce nejvíce zářivé energie. Na osvětlené polokouli je teplota přes 300 stupňů Celsia, ale odvrácená polokoule rychle vychládá na -200 stupňů Celsia. Povrch je pokrytý impaktními krátery, které vznikají při srážkách s planetkami nebo kometami. Velkou část povrchu zatím nepozorovala žádná kosmická sonda. Venuše je stále zahalena hustou atmosférou. Tlak při povrchu je 90krát vyšší než na Zemi. Přestože obíhá okolo Slunce 2krát dál než Merkur a navíc odráží 2/3 slunečního záření, je na celém povrchu neuvěřitelná teplota 460 stupňů Celsia. Příčinou je silný skleníkový efekt. Oxid uhličitý v ovzduší propouští viditelné sluneční záření k povrchu, ale pohlcuje infračervené záření z povrchu vyzařované a tím brání jeho ochlazování. Pod neprůhlednou atmosféru umožnili nahlédnout radary. Zjistili povrch charakteristický zlomy a sopkami. Z počtu impaktních kráterů lze odvodit, že sopečná činnost přetvořila většinu povrchu Venuše před 700 až 500 miliony roků. Třetí planeta od Slunce je Země. Má příhodnou velikost a vzdálenost od Slunce, aby se na jejím povrchu mohly vyskytovat nejen led nebo vodní pára, ale i kapalná voda, jeden z předpokladů pro vznik života. Prvotní ovzduší bylo zcela přeměněno činností živých organismů a dnes obsahuje především dusík a kyslík. Od všech ostatních planet se liší také deskovou tektonikou, zemskou kůrou rozpraskanou na jednotlivé desky, které se mohou pohybovat po vnějším plášti. Oceánská dna neustále vznikají sopečnou činností v oceánských hřbetech a zanikají při zasouvání pod jiné desky. Při kolizích desek se vrásní nová pásemná pohoří. To může mít velký význam pro život na souši, protože jinak by eroze mohla všechna pohoří postupně zahladit a celý povrch Země by pokrýval oceán. Zemi provází Měsíc. I ten má svůj význam pro pozemský život. Spolu se Sluncem působí slapovými silami střídání přílivu a odlivu. Z dlouhodobého hlediska Měsíc stabilizuje rotační osu Země a brání tak náhlým extrémním výkyvům klimatu.
Ze Země můžeme pozorovat pouze jednu polokouli Měsíce, protože Měsíc se otáčí okolo své osy se stejnou periodou, jako obíhá kolem Země. Tento jev nazýváme vázaná rotace. Měsíc se formoval přibližně před 4,45 miliardami let, když se z protozemí srazilo těleso asi o velikosti Marsu. Při kolizi vzniklo obrovské množství úlomků, z nichž většina dopadla zpět na Zem, část ale vytvořila okolo Země disk, který se během velmi krátké doby, snad několika týdnů, pospojoval do jednoho satelitu, našeho Měsíce. V blízkosti Země se mohou objevit i malá tělesa, planetky. V průměru jednou za 1000 roků dochází ke srážce Země s planetkou větší než 100 metrů. Jednou za několik desítek milionů roků může kolize s 10kilometrovou planetkou spolupůsobit při velkých vyhynutích živočišných a rostlinných druhů. Nejznámějším příkladem je vyhynutí dinosaurů před 65 miliony roků. Mars. Planeta charakteristická červenou barvou, kterou způsobují oxidy železa. Výšková mapa a rozložení kráterů na povrchu naznačují, že asi před 3 miliardami let mohla být celá severní polokoule Marsu pokrytá oceánem. Památkou na činnost tekoucí vody jsou erozní tvary v četných údolích. Největší ze všech je Vallis Marineris, 4000 km dlouhé, 7 km hluboké. Údolí odvádělo vodu z vyvýšené oblasti Tharsis. Tharsis je sopečného původu a najdeme na ní největší sopky sluneční soustavy, například Olympus Mons s výškou 27 km a základnou o průměru 600 km. Poslední 2 miliardy roků je Mars z geologického hlediska spíše klidnou planetou. Slabý vítr v řídké atmosféře si pohrává s drobnými zrnky písku, sezónní změny vedou k pravidelnému zvětšování polárních čepiček v zimě a zmenšování v létě. Na dráze mezi Marsem a Jupiterem můžeme nalézt například planetku číslo 243 Ida. Tato 50kilometrová planetka patří do rodiny Coronis, což lze poznat podle podobných drah a podobných barev jejich členů. Kdysi tvořily tyto planetky jediné těleso, které se však zcela roztříštilo při nějakém velkém impaktu. Přitom asi vznikl i současný měsíček Idy, kilometrový daktyl. Jupiter. Má větší hmotnost než všechny ostatní planety i menší tělesa sluneční soustavy dohromady. Vyzařuje asi 2krát tolik energie, než přijímá od Slunce. Zdrojem je zřejmě nepatrné zmenšování planety a přeměna rotační energie na teplo. V atmosféře Jupitera je již několik století pozorována obrovská bouře, nazývaná Velká rudá skvrna. Z desítek Jupiterových měsíců jsou asi nejpozoruhodnější Io a Europa. Slapy Jupitera jsou na Io natolik silné, že deformují celý měsíc a zahřívají jeho nitro na teplotu několik tisíc stupňů Celsia. Na povrchu se to projevuje neustálou vulkanickou činností. Sopky chrlí síru do výšek několika set kilometrů a neuvěřitelnou rychlostí povrch mění. Europa je naopak velmi hladký měsíc, pokrytý vodním ledem. Struktura prasklin a magnetometrická měření
však svědčí o existenci podpovrchového kapalného oceánu. Saturn proslul krásou svých jasných prstenců. Přestože mají poloměr přes 100 000 kilometrů, jsou tlusté nejvýš několik stovek metrů. Z dálky vypadají jako řada tisíců různě jasných a různě průhledných prstínků, ale ve skutečnosti se skládají z jednotlivých ledovokamenných úlomků s typickým rozměrem 10 cm. Mezery a jiné struktury v prstencích jsou způsobeny gravitačními poruchami malých měsíců, obíhajících přímo v prstencích nebo vně. Za nejnápadnější, Cassiniho dělení, může měsíc Mimas. Uran. Již téměř není vidět na obloze pouhým okem. Byl objeven náhodou, dalekohledem, a to Williamem Herschelem v roce 1781. Zajímavostí je jeho rotační osa, která leží takřka v rovině oběžné dráhy a Uran tak ke Slunci natáčí střídavě severní a jižní pól. Objev Neptunu byl jedním z největších triumfů nebeské mechaniky 19. století. Z pozorovaných poruch dráhy Uranu se podařilo Adamsovi a Leverrierovi vypočítat polohu neznámé planety, kterou posléze Gale na obloze skutečně nalezl. Stejně jako u ostatních velkých planet pozorujeme v horních vrstvách atmosféry vítr o rychlosti několik set metrů za sekundu. Podobně jako na Jupiteru a Saturnu, nikoliv na Uranu, se na Neptunu objevují skvrny a bouře, jež jsou asi projevem vnitřního zdroje tepla. Pluto a Cháron. Zatím nenavštívila žádná kosmická sonda. I nejlepší pozemské dalekohledy na nich rozliší jen několik světlých a tmavých oblastí. Za Neptunem se však podařilo objevit stovky jiných těles, obíhajících po podobné dráze jako Pluto nebo ještě dál. Celou populaci nazýváme Kuiperův pás. Jedná se o tělesa ledová, často velmi tmavá, odrážející okolo 4% slunečního záření. Rovnovážná teplota na jejich površích je několik desítek stupňů nad absolutní nulou, tedy minus 273 stupni Celsia. Okolo vnitřní sluneční soustavy se nachází ještě sférický Oortův oblak. Není pozorovatelný přímo, ale usuzujeme na něj podle nových dlouhoperiodických komet, které přilétají do vnitřní části soustavy rovnoměrně ze všech směrů. Dál už je jen oblast, kde pomalu začíná převažovat přitažlivost cizích hvězd. Kromě 8 planet ve sluneční soustavě je známo ještě několik stovek extrasolárních planet, jež obíhají kolem cizích hvězd. Soudobé astronomické přístroje nedovolují tyto vzdálené planety pozorovat přímo, ale jejich vlastnosti se vypočítávají z fotometrických nebo astrometrických měření mateřských hvězd. Většina zatím objevených extrasolárních planet je větší než Jupiter a zároveň obíhá ve vzdálenosti menší než Země kolem Slunce. Jen v naší galaxii existují stovky miliard hvězd. V celém pozorovatelném vesmíru jsou desítky bilionů galaxií. Jaká je minulost a budoucnost sluneční soustavy? Analýzou rozpadu radioaktivních prvků v primitivních meteoritech jsme se dozvěděli, že tyto meteority utuhly před 4,56 miliardami roků. V téže době
vznikalo Slunce a formovala se celá planetární soustava. Hvězdy, vlastně celé hvězdokupy, vznikají z mezihvězdných plynoprachových oblaků s hlavní složkou molekulárním vodíkem. V jejich nejchladnějších částech, za teplot jen několik stupňů nad absolutní nulou, dochází ke gravitačnímu kolapsu, silnému zhuštění, následnému zvýšení tlaku, teploty a zažehnutí termonukleárních reakcí. Právě tehdy vznikne nová hvězda. Okolo se tvoří plochý disk ze zbývající látky. V disku dochází k častým srážkám, které vedou k postupnému spojování menších tělísek ve větší. Nakonec zůstane jen několik velkých těles, ve kterých se soustředí většina hmotnosti. Tomuto procesu říkáme akrece. Zárodky planet, planetesimály, se dále zahřívají kvůli teplu z radioaktivního rozpadu nestabilních prvků. Přispívají k tomu i zmiňované kolize. Větší tělesa jsou částečně nebo úplně přetavena, čímž se ustaví jejich kulový tvar. Diferenciací pak vznikne jádro z hustších hornin, kdežto v plášti a kůře zůstanou řidší horniny. Ve větších vzdálenostech od Slunce mohou vzniknout jádra velkých planet, protože je zde dostatek ledových planetesimál, které v blízkosti Slunce existovat nemohou. Jakmile překročí hmotnost jádra jistou kritickou hodnotu, začne na sebe rychle nabalovat okolní plyn a hmotnost planety se mnohonásobně zvýší. Nakonec silné ultrafialové záření a hvězdný vítr způsobí, že se zárodečná mlhovina zahřeje a rozfouká do okolního prostoru. Sluneční soustava tím získá takřka dnešní podobu. Celý proces vzniku trval řádově 100 milionů let. Jak víme z pozorování jiných hvězd a modelů hvězdného vývoje, bude Slunce poklidně svítit ještě asi 6 miliard let. Poté se spotřebují zásoby vodíku v jádře, dojde k přestavbě celého nitra a Slunce se změní na červeného obra. Vnitřní planety mohou zcela zaniknout. V dalších fázích červený obr vybuchne jako nova, odvrhne svoji obálku, která bude krátkou dobu pozorovatelná jako planetární mlhovina. Po Slunci zůstane jen obnažené chladnoucí jádro, bílý trpaslík. Ve výzkumu planetárních systémů je stále mnoho otevřených otázek. Co nás čeká v nejbližších letech? Pravděpodobně objevíme stovky dalších extrasolárních planet, některé tak malé jako naše Země. Budoucí velké kosmické dalekohledy umožní získat spektra jejich atmosfér. Najdeme-li ve spektrech čáry příslušející molekulám dusíku a kyslíku, můžeme doufat, že by na vzdálených planetách mohla existovat biosféra. Tisíce jiných, překvapivých objevů však předpovědět nelze.